dnes je to vyrovnání série, dneska se to bude hodnotit daleko lépe než včera. No určitě, no, tak jsme rádi za to vítězství, že teďka pojedeme do Přerova s nerozumětýho stavu a musíme tam minimálně jednou vyhrát, aby se to vrátilo ještě sem. Jak těžké to dneska bylo, respektive v čem to bylo jiné utkání než včera? No neměli jsme tolik vyloučených, že? No tak jako já nevím, kolik, že třeba, myslím 9 bylo vyloučených a já přesně nevím to číslo je 9 nebo 10, to je prostě strašně moc a to včera nás srazilo, že jo. On včera po těch vyloučeních Jirka Vykoukal byl hodně naštvaný, slušně řečeno. Co vám říkal, jak jste se dávali dohromady za těch 20 hodin, které mezi zápasemi byly? No tak co na to může říct ten no, tak určitě nás seřvat, no prostě. Že jste do toho důledu dneska šli, myslím tím, co udělat líp, kromě té čisté hry. On byl scénář zápasu dost podobný. Vzpomněli jste si na to, že té druhé třetině se nesmí stát to, co včera? Tak určitě, no, tak to byly zase ty oslabení, no, včera. Ale já si myslím, že včera jsme hráli tu půlku výborně, no, pak už prostě... dneska jsme na to taky mysleli, samozřejmě, jako, že prostě vedete 3-0, tak to je jako šmatný výsledek, no, pak jsme dostali gola v oslabení, což se asi nevím, v přesilovce naší, to se asi nesmí stávat, ale myslím, že jsme si to pohlídali, prostě v pohodě dneska, no. Prostě ty oslabení včera rozhodli jako celý zápas, no a ten smolný gol, který nebyl. A vy jste taky dal gol dnes, byl to hned ten první, přesilovka, ale ona to byla úplně přesilovková věc, prostě jste prošel středem a pak jste schoval tu střelu pod obráncem, zkuste toho komentovat. Tak nám se to nepovedlo, nějaký souhry tam, kluci šli střídat, já jsem se ještě nechtěl, tak jsem to vzal do bránu a prodal jsem to, no tak jako vyšlo to takový ze štěstím, no prostě mě tam ty beci nechali projet a ta střela přes beka, ten golman to měl těžký, ještě se mi to podařilo trefit přesně nad ruku, takže jsme to na nás strašně to padlo. Tak teď víkend volna, trochu relaxu a potom vlastně hlavní vrchol sezóny. Potřebujete jedno vyhrát v Přerově? Určitě no, volno my nemáme, my jsme zase 9 raz potrénujeme, no zítra bude asi nějaký možná lehčí trénink a v neděli určitě ne. Na plno trénink a budeme se chystat na to pondělní utkání, které je pro nás. To je prostě vrcholní sezóny, no. Trenér nám říká, že to je večírek pro nás. Ne? A v čem budou jiná utkání v Prostějově a v čem budou jiná utkání v Přerově? Co očekáváte? Očekáváte velké peklo? Očekávám to stejně jak tady. Dneska tady byla výborná kulisa. Škoda, že to na konci zkazilo tady ty petardy, ale jinak to byl nádherný zápas zase. Očekávám úplně krásný zápas, hodně lidí, plný dům, to bude úplně nádhera. Tak jo, tak ať se to podaří. Díky za rozhovor. Tak dneska vám můžu gratulovat k vítězství a k vyrovnání série. Co dnes rozhodlo z vašeho pohledu? Tak rozhodlo to vedení 3-0. Jo, jinak si myslím, že včera jsme odehráli teda lepší zápas. Dneska jsme jako u toho stavu 3-0 Přerov začal tlačit, ale naštěstí jsme v té obraně až tam na ten nesmysl na konci té přesilovky, kdy jsme jim zbytečně darovali. Zase jsme darovali gól na 3-1 a trošku jsme je postavili na nohy, ale říkám, včera si myslím, že jsme odehráli lepší zápas, aspoň ty dvě třetiny, ty první. A lepší zápas vidíte ve hře, ale dneska to zase bylo trošku více ukázněné. To, co vás včera rozlítilo, tak dneska to asi bylo trošku jinak. Tak dneska jsme si dali na ty vyloučení pozor, no, tak zase tam musíme dávat pozor, aby jsme, jo, nějaké vyloučení tam byly, ale říkám, není to tak, jak včera. A rozhodl třeba ten gol na 3-0, který včera jste byli velmi blízko, abyste utekli na 3-brankový rozdíl a dneska se to povedlo. Tak ten gól byl, já si myslím, důležitý, jo, tam, že do toho stavu 3-0 ten tým zase trošku dostal klid, ale říkám, Přerov se snažil, tlačil, hrál dobře, neměl co ztratit, prostě, že beci útočili, v pěti útočili, takže jenom škoda, že jsme toho spíš nevyužili v obraně, jakoby víc k těm protiútokům, protože tam jsme někdy zbytečně ten puk zahodili místo toho, aby jsme tu situaci vyřešili herně, aby se ten bek podíval, nahrál, rozehrál a my jsme z té třetiny mohli vyjet, jo, že prostě tam. Samozřejmě, ta vlna je mladá, neskušená, až na Aleše teda, který vlastně byl schopen rozehrát, ale tam jsme to někdy zbytečně odhazovali od sebe. I když jsme pod tlakem, tak prostě tu situaci musíme řešit pořád herně. Na Aleše Holíka se chci zeptat, včera asi hodně chyběl a dneska už tam byl, takže jak jste s ním spokojený? Pardon. Tak my jsme potřebovali tu zkušenost do té obrany, ale Aleš prostě to je hráč, který tu hru vidí, který dokáže rozehrát, který dokáže ten kotouč přidržet, který to od sebe jen tak neohrodí, takže jako jsem velice rád, že dneska přišel a chtěl hrát. No a znovu vlastně rozhodovali přesilovky, protože jste využili dvě? Tak,
I když ten gol Lukáše Žalčíka, ten první, to bylo sice z přesilovky, ale byla to individuální akce, on za Rudovský potom přidal další individuální akce. Tak přesilovky samozřejmě, když se vám podaří přesilovce skórovat, tak je to jenom plus. Jo. Dali jsme ty góly z té přesilovky, dali jsme to na 3-0 potom, tak samozřejmě, to říkám, už se opakuju, přineslo to trošku klid. Byl tam nějaký okamžik ve třetí třetině, třeba za stavu 3-1, nebo když to ještě bylo 4-2, a kdy jste zapochyboval, že by to zase se mohlo stát to samé, co včera? Tak já jsem věřil, že to dneska už hrajeme, když říkám, Přerov jako tam šel do toho tlaku a zkoušeli všechno možné, to, co ty jejich zbraně, kterýma oni se prezentují, jako už loni v playoffu a tak dále. Ale říkám, tam jediná věc, co mě naštvala, bylo prostě ta ležerně sehraná přesilovka, z které potom padl ten gól, ztráta kotouče na modré, prostě to se nemůže stávat zase tohle. To říkám, to je laxnost a tam to musíme uhrát bez toho, ani bychom toho soupeře nějakým způsobem postavili na nohy. No a teď zkuste prosím hodnocení obou zápasů. Je to 1-1 po dvou zápasech. Je to zklamání, anebo prostě otevřená záležitost na obě strany? Tak zklamání. Říkám, včera jsme byli do 36. minuty jasně lepší, pak jsme soupeře postavili na nohy, dneska jsme jim utekli na 3-0, ale potom si myslím, že už ten výkon nebyl tak dobrý, že soupeř stlačil a hrá velice dobře. Počítá se to vítězství, že jo? Mohlo to být 2-0, mohlo to být 0-2, což by bylo ještě horší, takhle to je 1-1. Zeptám se úplně naplno, je hlavním cílem dotáhnout sérii zpátky do Prostějova, anebo třeba se pokusit o dvě vítězství za každou cenu už tam? Tak budeme se soustředit na pondělní utkání a v pondělí samozřejmě jedeme s tím, že chceme v Přerově zvítězit. V čem bude jiný zápas Prostějově a v Přerově, co se týká fanoušků, co se týká okolností? Tak v Přerově to samozřejmě zase bude jiný, bude tam jiná kulisa, že jo, budou přerovští fanoušci hnát svůj tým, já si myslím, že se budou snažit hrát do tlaku, budou se snažit hrát agresivně, budou využívat zase těch všech možných věcí, najíždění do golmanu a tak dále, my jsme na to byli dneska připraveni a připravíme se na to stejně i do Přerova. Tak a když pominu ten dnešní zápas, ještě se vrátím k tomu včerejšímu, gol ne gol, už jste určitě viděl záběry, takže jak to zhodnotíte, teď to osobně těch 24 hodin? Tak mě spíš možná trošku zklamalo střelec, který ten gól vlastně, nebo který to viděl, který střílel ten gól. Si myslím, že to jasně viděl, že to nebyl gól, jo, že si asi možná mohli přiznat, že to ten gól nebyl, nechci mu šahat do svědomí. Samozřejmě je to playoff. Viděl, já si myslím, že to mohl vidět, jo, že to prostě šlo do břevna, šlo to před brankovou čáru. Já jsem si hned v první moment říkal, že to prostě gól nebyl, ale samozřejmě jak to rozhodčí uznal, tak člověk začne pochybovat, ještě když tam ten za tou bránou rozsvítí po 10 sekundách. Takže gól to samozřejmě nebyl, říkám, mohl se k tomu postavit čelem střelec z té rány, protože ten to musel vědět úplně nejlíp ze všech. Ale předpokládám, že zapomenu to, protože teď už je to 1-1, vy jste vyhráli druhý zápas a můžete dopředu vás s čistou hlavou. Tak dopředu vás s čistou hlavou, jedeme to jakoby na další každý zápas, který by nás čekal v sezóně a chceme se co nejlíp připravit, je to playoff, já si myslím, že ten hokej baví ty lidi a o to jde především. Tak jo, děkuji za rozhovor. Dneska je to vítězství, vyrovnaná série, co vy na to? Děkuji. Já si myslím, že jsme na to rádi, že jsme to tu sérii vyrovnali na 1-1. Včera jsme ten zápas ztratili, myslím, našima chybama a série je furt otevřená a teď se těšíme do Přerova. V podstatě po včerejší prohře jste dnes tak nějak museli a Přerov mohl. Bylo to těžké psychicky? Jo, máte pravdu, tak určitě jsme věděli, že kdybychom to dneska nezvládli, že by to už bylo těžké otáčet tu sérii, ale myslím si, že od začátku vlastně jsme šli za tím a za stavu 3-0 oni měli jako se dostali trošku do tlaku, protože už jim nic jiného nezbývalo, ale myslím si, že jsme nějak ten celý zápas měli pod kontrolou. Opět vám zafungovaly přesilovky, vy jste dával jeden z gólů po krásné kombinaci do prázdné branky, zkuste popsat tu akci. Jo, máte pravdu, tam vlastně Radim Matuš mi to tam poslal do prázdny, pro mě už to byla lehká práce. Jsme rádi, že ty přesilovky nám fungují, nějak se nám fungují celou sezónu, můžeme se o ně opřít a je to hlavní důvod, proč vlastně jsme v tom playoff a no, ještě tam nejsme, ale ta série je vyrovnaná, protože včera jsme dávali přesilovky góla a dneska opět, takže jsme rádi, že to funguje. No, a taky jste rádi asi za Pavla Kantora, protože to je jistota v bráně. Jo, máte pravdu, tak Pavel se dostal do výtečné formy teď a je to prostě znát, že nás zádu drží. Tak jo, tak ať si daří dál Přerově. Díky za rozhovor.